Zdravím vás, přátelé, tohle je Fox a vítám vás u naší další herní série a to je Frostpunk. Nová survival hra, na kterou jsem se těšil, je od těch samých tvůrců, jako byla hra This War of Mines, která si myslím, že byla výborná. A ještě než se pustíme do hraní, tak si pustíme nejdřív takový dvě videjka, které samozřejmě jsou z té hry. Jedno bylo jako trailer předtím, jedno je jako úvod do toho příběhu. Já už jsem streamoval vlastně jednu epizodku, ale byl to jenom začátek. Pořádná hra začíná až teďkon, takže jdeme na to, přátelé, usaďte se, vemte nějaký váš oblíbený drink, čaj, pivko, cokoliv a užijte si se mnou tohle dobré družství. To by jsme měli první, jestli len ta ukázka hrozně líbila, už tenkrát, když jsem ji viděl. Znázorňuje to vlastně, když lidi přepere zima a celou zemi zachvátí prostě neskutečný mrazy a lidi musí opustit svoje domovy, tak jdou na severní pól a musí se dostat na jedno určité místo a spousta z nich cestou zemře. A tohle je vlastně ten finální šplh po té obrovské stěně, než oni se dostanou k tomu generátoru. Což je vlastně jeden z výtvorů, který lidstvo dokázalo ještě udržet, aby je udrželo naživu. A je to v podstatě jádro toho nového města, který budeme stavět. Ještě tady máme jedno videjko, který je na začátku toho příběhu, tak se ho pustím, abyste o nic nepřišli. Tady je celkem jakoby shrnutí toho, co se stalo na Zemi. Rulers of old, stripped of pride and glory. It feels as yesterday we were turning the wheels of progress. Until the frost stopped it all. Suddenly, without a warning. When tides had changed, they changed for all of us. No matter wealth or class, we've lost our world to snow, and with it, our last traces of humanity. Bid farewell to plenty, and for those who remained came the time to adapt. We decided to leave our homes and head north. We roamed for weeks, maybe months, leaving behind all the things we once believed had made us. It was hope. Pushed us forward. Slowly. Step by step. We knew the cost of our journey. And we paid the price. 100 times.
finally, the time has come to build the last city on Earth. The city must survive. Tak to bychom měli a teď už to můžeme pustit a půjdeme rovnou do toho. Jak jsem říkal, už jsem streamoval jednu epizodku předtím, nicméně oni jste nepřišli, protože tady na začátku jde hlavně o ten tutorial spíš. V týře bohužel nejsou žádné české titulky, takže to budu překládat tak, jak to půjde, abyste tomu mohli co nejlépe rozumět. Ať už ty, co třeba hledají nějaký typy, nebo lidi, kteří se chtějí podívat prostě na tu hru, jak vypadá. Tak jak jsem říkal, teprve máme pátý den. Já sám vám projdu to město na začátku, ukážeme si, co jsem tam vlastně dělal. Těch prvních 5 dní a potom navážeme a budeme pokračovat v přežívání. Tahle stará je hodně přísná, je to takový, že musíte spočítat se spoustou fakturů. Abych to shrnul, tak tam jde vlastně o to, že budujete město, které je na severním pólu. Máte tam nějaký určitý počet obyvatel, který má nějaké potřeby jíst, spát, odpočívat, jo, mít svůj volný čas. A vy se snažíte to město vybudovat tak, aby bylo prosperující, aby ty lidi tady měli co jíst, aby měli teplo. Vysílají se průzkumy dál do té země, ale to si řekneme postupně. Tak, takže začínáte na začátku tady s tím reaktorem. Kolem něj máte jenom místo. Máme... Je 89 lidí tady máme na začátku. Už mi jich pár odešlo během těch prvních 5 dní, takže už jich máme o něco méně, takže nevím, kolik to bylo přesně, ale to není podstatné. Podstatný je to, jestli si ten systém. Takže kolem toho vašeho města, abych neodjížděl moc daleko tady, jsou určitý suroviny, které my potřebujeme k tomu fungování. Já nám ještě stopnu čas, ať vám to můžu v klidu vysvětlit. To znamená, máme tady základ dřevo, železo, uhlí. Postupem hry by měly být potom ještě nějaký další suroviny, teď máme zatím tyhle sty. A ještě jsem nezmínil jednu a to jsou parový jádra, které se používají ke stavbě nějakých speciálních věcí nebo budov. Takže my sklízíme tady ty zdroje za pomocí sběratelen, což jsou takové budovy, které nám usnadňují sbírání, aby ty lidi to nemuseli nosit zpátky do města a aby tady nebyly úplně v zimě, tak tu máme takovýhle gathering posty. Vždycky se do těch budov musí ty lidi poslat, aby tam pracovali, mají tu určitou pracovní dobu. To si můžeme ukázat i tady. Teďko mají zrovna pracovní čas, začínají v 5 ráno, končí myslím, že někdy v 8 večer. To by asi bylo v té pracovní době. Tady máme ten generátor, nebo kotel, jak tomu rád říkám. To je úplně to nejhlavnější, co tu máme, musíme ho udržet za každou cenu funkční. Na začátku je vyplej, takže pokud scháníte nějaký typy na začátek, tak na začátku je nejdůležitější, dostanete nějaký suroviny, tak si postavit určitě gathering posty, což je tohle. A postavit si je do oblasti, třeba do prostřed, kde máte kolem ať už dřevo, nebo to uhlí, nebo to železo, abyste z toho vytěžili co nejvíc. Jakmile to postavíte, je dobrý k tomu připojit i cestu. Jo, kliknete, podržíte a byla by tam. Připojíte k tomu cestu, protože jak jsem říkal, tato hra je taková nemilosrdná, když necháte ty lidi chodit těma závějema, tak začnou mít omrzliny, budou nemocní a budete mít víc problémů, než chcete. Takže na začátek bych doporučoval určitě postavit gathering posty. Díky tomu budete moct zapnout kotel, ten spotřebovává uhlí. Jakmile budete mít dostatečný počet uhlí, tak tady zapnete Steam Level 1 a ten kotel se rozjede. Na začátku je teplota minus 20, jestli si vzpomínám. No minus 30, pomocí toho kotle ji vyženete o 10 stupňů nahoru. A když si kliknete tady na tu ikonu, tak můžete vlastně zkontrolovat, jak je na tomto okolí, co se týče teploty. Tady podle té barvy můžeme vidět, že tady těm už je zima. Je to díky tomu, že teď před asi
myslím, že už třetí nebo pát, nebo čtvrtý den klesla teplota k minus 40. Takže to je kontrolování teploty. Pak další věc, kterou doporučuji postavit určitě co nejdřív, je ošetřovna. Pozor, do té ošetřovny nemůžou jít klasický lidi. Máte tady 79 lidí a můžete si všimnout, že 49 z nich jsou klasický pracovníci, s tím, že dalších 15 jsou inženýři, kteří jsou právě třeba tady v těch složitějších pracích, jako je třeba lékařská pomoc, nebo tady ve workshopu, kde se vyrábí věci. Takže k tomu doporučuji ještě na začátek, doporučuji určitě postavit ten lékařský stan, jídelnu, která vlastně zprostředkovává jídlo, které naloví lovci, a workshop, ve kterém můžete vyrábět technologie. Lovci, ty jsou v lovecké kabině, ta vypadá takhle. Takže tady to je takový úplně základ, co člověk dělá na začátku, první hodinu, to můžete vidět úplně všude, je to i ve všech gameplayích, takže jsem si říkal, že to zbytečně nebudu nahrávat znovu a budu pokračovat. Takže základ workshop, jídelna, lovecká kabina a ošetřovna. Potom, jakmile budete moct, tak si postavíte ten workshop a v něm máte technologie. Na to si můžeme podívat tady. Vyžaduje to před pracovníků ten workshop, vždycky to trvá nějakou dobu a díky tomu můžete stavět nové budovy, mít efektivnější ten generátor, že má víc tepla a tak dále. Takže tohle je celkem důležitá budova. Taky na začátku určitě doporučuji postavit sawmill a coal mining na těžení uhlí, protože to uhlí to je základ, jakmile budou ty lidi v zimě, tak to jde většinou rychle ke dnu. Takže to jsou ty technologie. Jedna taky z dobrých technologií na začátek je určitě ten beacon. Beacon. Což je v podstatě takový maják. Je to velký balon, který značí lidem, kteří ještě nedošli sem k nám. Kde to vlastně je to útočiště. Naše frostpunkové město. A zároveň díky němu můžete posílat výpravy na průzkumy, který hledají ty výpravy, co se ztratily, nebo můžou najít i nějaké užitečné věci, které vemou zpátky do města. Takže to je úplně takový ten základ, který se na začátek asi hodí nejvíc. Ne, že bych o té hře toho viděl nějak hodně, to spíš jakoby naopak, jsem v tom úplně novej. Ale tady ten začátek jsem si prošel a zase jsem si říkal, že by byla škoda pro lidi, kteří na Twitch nekoukají, abych to nějakým způsobem neschrnul a neřekl jim ten základ. Další ještě z těch věcí, co se týče té funkčnosti toho města, jsou důležitý, jsou tady dole samozřejmě. Tady můžete vidět většinou ikony, co hoří nejvíc, jestli mají lidi hlad. Tady vidíme, že mám dva lidi nemocný teďkon. Je to díky tomu, že mám tady v ošetřovně. Říkal jsem si, že mám plno, ale vypadá to, že spíš oni tam teprve budou ty nemocní, takže to za chvíli by mělo zmizet. Tady je discontent, to znamená znepokojení těch lidí. Vy jste něco jako vůdce těch lidí a když vám tohle stoupne na max a zůstanete tam nějakou dobu, tak vám končí hra, protože ty lidi vás vyhodí z toho města, jenom ukázka, jak odcházíte tady po kráteru někam dál, někam do prdele, takže to určitě nechcete. Dole vidíte i naději, ta samozřejmě pomáhá v tom, jak jsou lidi výkonní, jak jsou pozitivní nebo negativní, odráží se to zase na tom, jak oni odvádí ty svoje práce. Tak. To bude asi všechno. Můžete se podívat, že já jsem poslal už tu svoji průzkumnou skupinu, aby šli hledat ty první ztracený lidi. A teďkon vyvíjíme novější technologie pro ten náš generátor, aby byl silnější a mohl produkovat víc tepla. Taky pro ně potom můžeme vyrobit vylepšení, aby zasahoval tím teplem větší oblast, než je teď, protože můžete vidět, že to zasahuje jenom tyhle ty budovy. A tady ty například, což jsou obydlí pro ty lidi, který tady máte, tak ty už jsou v zimě. To znamená, že ty lidi, co budou bydlet tady, už budou nejspíš nemocný a bude to přenášet problémy. Takže já jsem říkal, tady je spoustu aspektů, teď už bych řekl, že asi dost kecání a budeme se pustit do gameplaye. Tak. Jako mám pracovní dobu 12:57, takže by nám měla je technologie, pustíme to.
Jo, můžete vidět dole, že se nám to načítá. Nebo spíš vyvíjí. A konkrétně vám můžu ukázat i co se nám vyvíjí. Vyvíjí se nám síla generátoru, která nám umožní zvýšit tu teplotu právě v tom okolí. Tak zásobu uhlí máme dobrou, s jídlem to tak slavné není. Ty lovci chodí většinou na lov v noci, jsou tady vidět i ty stezky, kudy oni chodí. Takže budeme časem určitě muset postavit další loveckou chatu. Problém je v tom, že ona potřebuje 15 pracovníků, aby byla efektivní. Což je celkem dost lidí na to, že máte na začátku jenom 80. A lidi potřebují být tady v těch sběrných místech, kde těží uhlí. Víte, ta kamera se odaluje hrozně na hovno. Kde těží uhlí, nebo tady zase těží dřevo. Nebo spíš sbírají. Tady už to všechno vyzbírali. Jo, vždycky ono to ubývá, není to nekonečné, to znamená, že po nějakým čase vám to tu dojde a musíte se přemístit někam jinam. Tak tady oni hodně sbírali dřevo a kov, jestli si vzpomínám. To znamená, že budeme moct zbořit zase tuhle tu budovu. To se zadává tady. Tady je boření budov, boření cest. Teď jsem dal boření cest, samozřejmě, je to naopak. Tak, oni to mezi tím rozeberou, tady máme hřbitov. To je ještě docela důležitá věc, kterou bych měl říct. Je tady kniha zákonů, což jsou v podstatě vaše takové volby, které už se nedají zvrátit. Pozor, vždycky jsou většinou na výběr dvě věci, nebo je to vylepšení nějaký konkrétní záležitosti. Třeba tady máme, že jsou prodloužené směny, že je můžu zadat, že můžou že mají pracovat 24 hodiny místo jejich klasických třeba 8 nebo 12. Tady máme třeba i prodloužené směny, ty jsem zatím nechal. Jo, tady je dětská práce. Bezpečný práce pro děti, nebo ať jsou děti v úkrytech. A takovýhle voleb je tam celkem dost. A díky tomu se vám razantně mění ten zážitek, který z té hry máte. Buď je to těžší, nebo je to horší, je třeba dělat tady ty rozhodnutí, tady ty zákony. Že v podstatě vždycky, když kliknete na nějaký z toho, vyberete nějakou tu možnost, tak se to v tom městě vyhlásí jako nový zákon. Tak musíte přemýšlet a být opatrný. Tak, my bychom za chvilku už měli mít výkonnější ten kotel. A to potřebujeme úplně drasticky. Zapalovač. Tak, teďko je krásně vidět, že už máme ten kotel výkonnější. Když by vám docházelo uhlí, tak se to dá samozřejmě regulovat, můžete je postupně vypínat a zapínat ty stupně. Jakmile vylepšíme i dosah, tak budeme mít i větší dosah s ním, jak už jsem se zmiňoval předtím. Podíváme se, jakou další technologii bychom potřebovali vylepšit. Jakož to teďkon bude náročnější a náročnější, tak bychom si určitě měli udělat technologii na postavení budovy coal mining, což je těžení uhlí. Jo, tady můžete vidět, že už jsem 24 hodinovou směnu vypotřeboval, tady na tu budovu můžete jí dávat vždycky jednou za dva dny. A dost výrazně to zvedá to znepokojení těch lidí, kteří tam jsou v tom městě. Takže s tím opatrně, přátelé. Teď musíme jenom čekat. Jakož ve workshopu není teďkon pracovní doba, takže tam prostě teďkon nikdo není. Tady můžeme vidět lovce, jak jdou na lov. Tak, tady bychom zatím mohli postavit další gathering post.
k němu postavíme je cestu. Tak tady ještě vidím, dřeva máme dost, že musíme tu cestu ještě protáhnout sem zpátky. Tak se vlastně budují ty bloky, vždycky jde o to postavit cesty, aby na ně mohly být ty budovy napojený. A potom už můžete stavět prakticky všude kolem. Tak a ještě jim zadáme jednu cestu a ta bude... Odsaď sem. Tak díky tomu budeme mít zase nějakou dobu uhlí a železo tady. A hřbitov tady může zůstat vzadu opuštěn. Tohle to byla třeba jedna z těch voleb, kterou vám můžu ukázat, co jsme měli tady na začátku. Tady jsme měli na výběr, jestli budeme lidi, kteří umřou, pohřbívat normálně na hřbitově učeným, anebo jestli budeme dávat do nějaký jámy, třeba ledový, kde oni vydrží dlouho, a když by nám došlo jídlo, tak si myslím, že by byla možnost potom je tam je pojídat to maso. Takže to vypadá, že tady budou dost extrémní ty volby. Já jsem vybral hřbitov, protože to dost uklidňuje tu populaci. A teďkon čekáme, až začne pracovní doba tady ve workshopu. Teplota se nám zvýšila, můžeme to i zkontrolovat. Že všem, kteří jsou tady kolem, tak už je dobře. Tady ty to mají ještě horší. Tak dáme 24 hodinovou směnu. Můžete se všimnout, jak nám tady dole hned naběhlo znepokojení. Nemají to rádi ty lidi, makání na severním polu. Tak tady můžeme vidět, že už výprava, kterou jsme poslali, dorazila na místo, kam chtěli. A našli jsme tu ztracenou expedici, to znamená, že to prozkoumáme. Máme na výběr vzít ty lidi zpátky, anebo je poslat samotný? No jelikož potřebujeme lidi co nejvíc, aby mohli pracovat, tak je doprovodíme zpátky, než aby jsme je posílili samotný a pokračovali dál v průzkumu. Tak už se nám vyvíjí technologie. Sice na nějakou závratnou rychlostí, ale ono je to i díky tomu, že je tam zima. Tak zbývají nám nějaký inženýři. Zbývá jich 5, to znamená, že by se mohli postavit ještě jeden lékařský stav. Asi bych ho postavil hned za ten první. Ať to máme u sebe, jsou tam ty cesty, takže tam budou moct chodit v pohodě. Naši obyvatelé Foxovo metropole. Jde to pomalu, ta technologie, co? Tady jde všechno pomalu. Svítí další tutoriály. Já to projedu až dolů, ať nám to tady pořád nesvítí na kraji.
30% teprve, přátelé. Tady máš zavřeno, protože, jak jsem říkal, není tu pracovní doba. A tady už nám taky došly zdroje. Tím pádem zbořit budou, já si myslím, že to je fakt nejlepší. Jednak nám to dá zpátky ty materiály, jednak můžeme stavět, můžeme prostě využít ty materiály jinde. Tak další ošetřovna už se nám taky staví, výborně. Tak, a vrátili se nám lidi. Za pomocí našich průzkumníků dorazili do města všichni v pořádku. Samozřejmě na jednu stranu dobrá zpráva, na druhou stranu musíme začít řešit víc jídla a musíme postavit nový příbytky pro ně. Trošku se nám otepluje, to je dobře. Vylezla nám teplota. My potřebujeme jako postavit co nejdřív těžebnu na to uhlí a potom rozšířit oblast působení toho tepla, toho generátoru. Tak a naše skauty pošleme na další výpravu. Jdou všichni noví lidi, co přišli. Tak už se staví nový příbytky pro ně. Tak do ošetřovny jsme najmuli nový inženýry, aby to mohlo fungovat. Okamžitě nám zmizli nemocní lidi. Který se neměl kde léčit, protože byla ta první ošetřovna už plná. Tak a konečně budeme moct postavit budovu na těžení uhlí. Teď teda budeme zpátky do workshopu a zadáme jim, aby začali makat na to je přeměna dřeva na uhlí. My potřebujeme hlavně tu pilu. Tak potřebujeme na to ještě 10 dřeva, takže musíme chvíli vydržet. No jo, ale budeme ho mít kde vzít to dřevo. Vzít. Když tak můžeme zbořit budovu, jo, jako o to nejde, ale to se mi zrovna moc nechce dělat. A dochází nám jídlo pro tady ty frajery naše. Dobrá, musíme teda rozebrat jeden domov.
by se nám mělo vrátit dřevo. Pár jich ještě přespí venku u generátoru dneska bohužel. Jo, dostali jsme dřevo zpět, výborně. Tak, aby jsme měli ještě nějaký dřevo, tak by si mohli zatím zničit tuhle cestu. To nám taky trošku přidá, pak se budeme muset podívat, kolik bude vlastně stát. Byla. A taky kde ji postavíme, podle toho bychom ty cesty buď mohli nechat. Tady asi dřeva nejvíc. To znamená, že tady to můžeme rozebrat taky ještě. To nám dochází, takže možná, že budeme muset ještě nejdřív postavit. Kolik 20 potřebujeme na to? Takže můžeme postavit, výborně. Tady do té oblasti to bude nejlepší. Můžeme přidat novou funkci. To dřevo potřebujeme už akutně, tady je to prostě s těma zdrojema fakt složitý. Než to tady chlapci postaví. Tak, dřevo už nám půjde. Jenom potřebujeme ještě postavit ulici odsaď. Tyve,
s těma sedmenama koukám, že to bude hodně jako na... Jen tak tak. Mohli jsme ho dát se mnou, jenže když už tak je lepší ho postavit do té větší oblasti. Dorazila nám naše expedice. Máme nový parní jádro, dřevo a jídlo, super. Tak budeme ještě dál. No tak zboříme ještě jeden domeček tady. Nedá se nic dělat. Musím dát do provozu ten tubilu. Tak, teď už tam cestu dál můžeme. Tak, cestu nám postaví. Všichni jdou do práce, výborně. Tak, až nám pojede ten mlejn, tak se budeme moct mlejn. Tyhle, proč tomu furt chci říkat mlejn? Ono se to jmenuje sawmill, ne? A jak je mill mlejn, tak furt mám tendenci tomu tak říkat. Nic, je to pila, přátelé, samozřejmě. Takže jakmile rozjedeme tu pilu, tak budeme moct toho určitě udělat víc teďko už. Jako nás blokuje to dřevo, aby jsme mohli cokoliv dalšího postavit. Taky se podíváme, jestli nemáme nějaký rozhodnutí dobrý, který by se mohl udělat. Určitě polívky. A děláme víc jídla. Víc jídla prostě z toho množství, co máme. New law. A new law has passed. Tak cesta by měla být každou chvíli. Je on tam možná totiž chybí ještě jeden kousek malý. No jasně. Je třeba dotáhnout až po některé budově.
nic, nedá se nic dělat, musíme ještě trošku demolovat. Takže to kurva můžeme dotáhnout až tomu. Jo, teď už to bude ready. No jo, ale my to musíme ještě napojit na generátor. To znamená, přátelé, musíme ještě dostat prostě sem. A nebo vlastně ono bude stačit, když jsou tam ještě jeden barák. A pak to bude kratší cestou napojený přímo k tomu. Pak je prostě jíme znovu a to jakoby za zvo tolik nejde. Teď nám to poběží už a budeme se moct konečně odpíchnout. Tak, hodně lidí máme bez domova, ale přátelé, nedá se svítit. Výprava už je na místě. Tady máme toho robota, který by nám mohl pomáhat buď ve městě, nebo ho rozebereme na díly, takže ho pošleme zpátky do města, to bude lepší. Pošleme už asi zpátky. Ať se vrátí domů, mají sebou už dost věcí, které se nám budou hodit. Za 15 hodin tam jsou hoši. Tak, tím pádem tady můžeme poslat... Jo, tam už jsou všichni. Je tam maximum lidí. Tak vítečně, tak budeme krásně už těžit i dřevo. Vylepšíme dosah generátoru. A lidi mají hlad, takže potřebujeme postavit novou loveckou chatu, kolik nás stojí. 20 dřeva, takže za chvilku. Teď, když nám už přišla nějaká nová populace, tak by to chtělo právě postavit i další loveckou chatku, ať máme dostatek jídla. Tak, to bylo zase jen tak ty vole. Jak má tady dojde člověku surovina, tak pak to není prdel. Potřeba takovou budeme nějakou dobu klid. Tak, tady dostavíme ty cesty. Nebo spíš bychom možná mohli postavit
ty oběti. Všechno postupně hezky. Tak můžeme postavit další. Za 7 hodin budeme mít zpátky naše průzkumníky se zásobama a za jeden den na 9 hodin přijde ten robot. To jsem zdravý, ty, s tím jsem ještě nic nedělal. Tak došel nám další důl a to bylo... Tady. Ale pořád to je uhlí, takže to může ještě jíst. Tady doděláme cestu. Za chvíli už bude i generátor dávat na větší dálku teplo. Já to nechám zabít, ať si s vámi můžeme kouknout okolik. Super, to jsme přesně potřebovali. Tak, teď potřebujeme zaměstnat další lidi. Splňuje jsme slib výtečně a zaměstnáme výslovců. Co teď budeme chtít vyzkoumat? To je lepší ubytování, to zatím nic. $20 za jeden lov a tady si vypěstujeme $30 za jeden den. Ale potřebujeme k tomu tak to jim vylepšíme vybavení. Jsme zahřáli domy, ne? Jo, už to máme splněno. Tak za chvíli tu máme výpravu. To je dobře, protože lidi mají hlad a pořád ještě nemají 4 kde bydlet. Takže musíme postavit ještě jeden přístřešek, až budeme nějaký dřevo. Kdyby už chceš jít domů, jo? To ani náhodou už je. Jeďte, jeďte. Tady taky potřebujeme vylepšovat. Jeďte. Dřevo a výzkumy ty musí je teďkon pořád pro nás. Is
zbývá uhlí 328. To je ještě v pohodě a tady 165. Takže máme ještě čas, ale měli bychom čase. Už se nám vrátili skauti, výborně. Takže když budeme moc stavět, tak to rovnou využijeme. Tak. A dů na uhlí musíme umístit tady k těm... Tady třeba. Výborně. Tak, musíme tady udělat cesty lepší. Aby to k tomu vedlo. Tak, potom ta cesta na hřbitov, kterou jsme přerušili, jestli už... Jo, tu už jsme obnovili, dobrý. Tak jsme se rozhodli, že nemůžeme vyrábět žádný ty parní jádra, že je můžeme nacházet jenom v tom světě. Tak lidi se nám nají. Ještě potřebujeme teda postavit jeden ten úkryt pro ně. Kdyby se mohli dát tady. Nevejde se, jo. Tak aspoň se mu dáme. Tak 4 lidi jsou ještě nezaměstnaní. Takže je pošleme sem. Ještě jsme neudělali cestu, aby se stavila k tomuhle. Za zatím jenom jeden člověk, to je docela dobrý. Tak, tady je taky plno. Tak, pošleme expedici na další místo. Třeba na observatoř. Muset postavit ještě druhou jídelnu, nebo tyhle spíš to maso na nám chybí. Kdyby se vrátilo lovce, jak by to mělo být lepší. Už máme dvě skupiny. Ještě se jim vylepšilo ikon vybavení. Z
postavíme Hood House, ten nám taky bude poskytovat jídlo. Toho teďkon máme fakt nejmín, takže to musíme řešit. Tady aspoň pár uberu, ať staví rychleji ty silnice lidi. Takže teď jenom čekáme, až se to postaví všechno. Chtělo by to postavit další jídel. Rámy asi sem, když už tady máme jednu. Staví důl na těžení uhlí. Či to nám taky docela ubývá. Výborně. Tak a teď bychom se teda měli zase nějak zaměřit na to železo, kterýho už moc nemáme na druhou stranu. Asi žádný vrak nebude. Tohle musím postavit. 100%. To je obrovská stavba. Bude se nám set sakramensky hodit. Tak a workshop je teda teďka mohl makat na něčem, co by nám poskytlo železo. Tím budeme moct rozšiřovat ty zdi, co tady máme kolem nás.
tak potřebujeme ocelárnu, ta už se nám zkoumá. Už nám jede naplno, koukám. Tím pádem bychom mohli asi tady ty chlapíky pustit. To bychom mohli určitě. A pak budeme potřebovat zase vyčistit oblast. Tak přátelé, to bude pro dnešní video všechno. Já vám děkuji, že jste se dívali. Dejte mi vědět do komentářů, jestli vás hra baví. Každý like je snad mě potěší a zatím se mějte peckově a uvidíme se příště.